části, o které budeme určitě dneska primárně mluvit, tak samozřejmě Titi by měl mít ještě jeden drobný bonus. A to by mohlo být vyřešení naší neúplně šťastné bilaterální dohody o ochraně investic. A poslední priorita na rozhodu na ty bilaterální smlouvy o ochraně smluv, moderní mechanismus řešení sporů mezi investorem a státem. TTIP je významná dohoda, která jakákoliv jiná dohoda o obchodu a investicích má vést k hospodářskému růstu, k růstu zaměstnanosti, k lepšímu postavení a otevření trhu. Samozřejmě někteří mohou za nevýhodu této dohody považovat větší konkurenci. Skutečně TTIP je příležitost, kterou můžeme, ale taky nemusíme využít. Já jsem ale přesvědčen o tom, že když se spolehneme na naše zlaté české ručičky a doufám i mozečky, tak z toho budeme jednoznačně profitovat. Dohodu vnímám jako příležitost pro české podnikatele, aby mohli více vyvážet na americký trh, ale i na evropský trh, protože jsme v celé řadě dodavatelských řetězců a myslím si, že otevření amerického trhu nakopne vývoz i na evropský trh. Dohodu ale vnímám i jako důležitý signál ostatním zemím, protože pokud se nám podaří mezi Evropou a Spojenými státy vytvořit volný obchod, budeme to my, kteří budeme určovat standardy mezinárodního obchodu a v neposlední řadě je to i geopolitický vzkaz partnerství se Spojenými státy. Základní výhodou TTIPu je, že českým firmám otevře trh, který bude o 320 milionů lidí větší než ten, na který dneska můžou jednoduše nabízet své výrobky nebo služby. Měl by být důležitý především pro malé a střední podniky, protože ty velké si vždycky poradí s různými způsoby regulace. To pro ty malé je samozřejmě mnohem dražší, pokud mají přemýšlet nad jinými pravidly. Velké německé firmy mají šanci se dostat na americký trh poměrně jednoduše. Pro řadu českých firm to může být prostor, jak se otevřít nové zajímavé subdodávky. A poslední výhodou, kterou musím si docela dobře zmínit, je, že by se měl otevřít americký trh s veřejnými zakázkami. A pokud by se otevřel alespoň z části pro země evropské, tak to samozřejmě jsou miliardy dolarů, které můžeme soutěžit.